Krásný den, vážení a milí posluchači. Vítám vás u bleskových zpráv. Dnes máme 29.5.2020 a vy uslyšíte zprávy ze studia Kladno. V první části se proletíme koronavirovým světem, poté přejdeme na informace od Boženky Whitingerové, tedy z východu, a nakonec se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. Takže začneme tím avizovaným koronavirovým světem. Celkově ve světě je potvrzených 5 824 319 případů. Zotavených je 2 428 338 lidí a zemřelo 360 652 lidí. Jak to vypadá v České republice? Tak tedy v České republice za středu, protože vždycky se bavíme o číslech z předešlého dne, přibylo 54 nových případů nákazy koronavirem. Od začátku března bylo v zemi nakaženo 9 143 osob. Podle ministerstva zdravotnictví je aktuálně nemocných 2 360 osob. Data zdravotnických statistiků také ukázala, že těžký stav při nákaze připadá na necelá 4% lidí, přesně tedy je to 3,8%. Jak uvádí ministerstvo zdravotnictví, aktuálně nemocí trpí 2360 osob a 140 z nich muselo být hospitalizováno v nemocnicích. Jak jsem již říkala, lékaři vyléčili, anebo také možná i pomohli spíše tomu 6 464 našich občanů a nemoci, bohužel, jak jsem již také zmínila, podlehlo 319 lidí. Dávejte si pozor, choďte na sluníčko, zdravě žijte, nepřejídejte si, protože obezita je také jeden z rizikových faktorů, samozřejmě také stáří a různé nemoci a dokonce i to, že se někdo před 5 lety léčil ze zhoubné nemoci rakoviny, tak i hraje roli právě při průběhu onemocněním COVID-19. A teď se podíváme do světa. Jak si stojí jednotlivé státy? Jako vždy na první příčce vévodí Spojené státy americké, kde je 1 721 753 potvrzených případů a zemřelo zde 101 616 lidí. Na druhé příčce je Brazílie, kde je 438 238 potvrzených případů a zemřelo zde 26 754 lidí. Rusko je třetí a je zde 379 051 potvrzených případů, zemřelo 4142 lidí. Na čtvrtém místě Velká Británie, kde je 270 508 potvrzených případů a zemřelo zde 37 919 lidí. Dále na pátém místě je Španělsko, kde je 237 906 potvrzených případů. Samozřejmě vždycky ty potvrzené případy jsou od začátku pandemie a zemřelo zde 27 119 lidí. Dále je to Itálie, která má 231 732 potvrzených případů a zemřelo zde 33 142 lidí. Za Itálii je Francie, kde je 186 364 potvrzených případů, no zemřelo zde 28 665 lidí. Za Francii Německo. Německo je 182 196 potvrzených případů a zemřelo zde 8 470 lidí. Dále je to Indie. Indii je 165 386 potvrzených případů a zemřelo zde 4711 lidí. A na desátém místě
je Turecko. Turecko, kde je 160 979 potvrzených případů a zemřelo zde 4461 lidí. A pak následuje Irán, Peru, Kanada, Chile, Čína, Mexiko, Saúdská Arábie, Pákistán, Belgie, Katar, Nizozemsko, Bangladéš, Bělorusko. Tam jsme končili minule a skončíme tam i dneska. Takže takhle vypadá stav ve světě s podrobnějším přečtením právě těch 10 nejvíce postižených zemí. Informace od Boženky Weitingerové jsou ze čtvrtka 28.5.2020. Na západě Francie došlo ke střelbě a jsou hlášeny 3 oběti. Střelec se pokusil o sebevraždu. Jeho život je ohrožen v důsledku zranění, které si způsobil sám. Hackři se nabourali do twitterového účtu nejvyššího představitele Doněcké republiky a zveřejňovali nevhodný obsah jeho jménem. OSN informovali o nezaměstnanosti mezi mládeží kvůli pandemii. Organizace v souvislosti s touto situací vyzvala k naléhavým a rozsáhlým cíleným politickým opatřením na podporu mládeže. Ukrajinská policie zveřejnila záběry ze zatčení bandy balkánských zabijáků v Oděse. Při zatýkání kladli zabijáci odpor a pokoušeli se utéci. USA kritizovali boj Ukrajiny s koronavirem. Kromě toho zaznělo, že pro efektivní překonání následků krize na Ukrajině je třeba zvyšovat počet testů. V Rusku varovali Kyjev před nevratnými následky pokusů změnit Minské dohody. Kyjevská kontrola, to je hrozba genocidou vůči obyvatelům Donbasu, poznamenal zástupce Ruska kontaktní skupině. NASA zrušila první historický start soukromé vesmírné lodi s lidmi na palubě. Pro start má být využita soukromá raketa Crew Dragon se 2 astronauty na palubě, Douglasem Harleym a Robertem Benkenem. Rusko čeká prudké ochlazení, informoval o tom vědecký šéf hydrometeorologického centra Roman Vilfand. Lavrov informoval, jak se Západ pokouší zneužít epidemii koronaviru. Svůj názor vyjádřil v článku pro čínský list Global Times. Balkánské drogové klany za pomoci účastníků ATO rozpoutali bitku v Kyjevě. Včera v Kyjevě zabijáci zastřelili 37-letého občana Černé hory. Soukromé armády a americké zbraně v Donbasu mizí americká vojenská pomoc, vyplývá to z pravidelné zprávy o vojenské situaci v Luganské republice. Sýrie teroristé vezou podivný tajný náklad na pozice turecké armády, informoval o tom syrský vojenský zdroj. Za rok Zelenského prezidentství se na Ukrajině nic pozitivního nestalo, naopak byl schválen zákon o zrušení moratoria na prodej zemědělské půdy, kvůli čemuž bude země v nejbližší době rozprodána a ceny energií pro obyvatelstvo neochvějně porostou. Putinův plán na znovu ovládnutí Gruzie a ne pokoronavirová budoucnost. Gruzínská prezidentka Salome Zurabišvili prohlásila, že její země se cítí být ohrožena ruskými imperiálními spády a že by ráda zaujala místo Velké Británie v Evropské unii. Šojgu tvrdě odpověděl drzým Spojeným státům. USA zcela záměrně vyostřují vztahy s Ruskem a pokouší se z něj udělat celosvětovou hrozbu. V interview pro italský list Il Giornale připomněl zeměpisné vzdálenosti mezi polohou USA a aktivitami po celém světě, například v Polsku a Pobaltí. Pád v uvozovkách zelených mužičků do Polska. Generál informoval o ruské hrozbě v uvozovkách a šancích Varšavy. Naznačil, že Varšava naprosto marně a zbytečně spoléhá na NATO.
ostuda americké armády, Pentagon si udělal obrovskou ostudu svým obviněním, že ruské letectvo vyslalo do Libye letadla, aby vyhnala NATO. Doprovodné snímky vůbec nic nedokazují, část z nich jsou fotografie ze základny v Sýrii. Není třeba spěchat s použitím vakcíny proti COVID-19, říká imunolog. V tuto chvíli desítky vědeckých laboratoří po celém světě usilují o vytvoření vakcíny. Ve Velké Británii nedokáží vysvětlit smrt 13 000 lidí. Vše ukazuje na to, že lidé zemřeli proto, že neobdrželi nutnou lékařskou pomoc, protože veškeré kapacity byly vrženy na boj s koronavirem. Čekáme na vedra, bylo zjištěno, za jakou dobu dokáže slunce zničit COVID-19. 90% virů při teplotě 40 stupňů Celsia ztrácí během 7 minut svou aktivitu. Sluneční světlo je kromě toho přírodním zdrojem vitamínu D, který zvyšuje odolnost proti infekčním onemocněním. Evropská unie nedůvěřuje statistickým údajům o koronaviru, které poskytují ukrajinské úřady, proto evropské letecké společnosti nepospíchají s obnovou letů na Ukrajinu. Jižní Amerika se stala novým epicentrem koronaviru. Ve světě zemřelo již 360 tisíc osob, nakaženo bylo celkem 5,9 milionů lidí. Třetina Rusů nevěří v pandemii a nebezpečnost koronaviru. Čtvrtina Rusů dokonce označila epidemii COVID-19 za výmysl zainteresovaných lidí. Rogozin oznámil termín vystoupení kosmonautů na měsíc. Šéf Roskosmosu informoval o svých představách ohledně perspektiv využití Mezinárodní kosmické stanice. V USA vznikly nepokoje kvůli smrti černošského muže v důsledku brutality policie při zatýkání. Záhadná smrt. V západním Polsku nedaleko německé hranice našli v jezeře těla dvou ukrajinských dělníků. Prezident Zelenský jednoznačně oznámil svou účast na místních volbách formou podpory vybraných kandidátů na funkce starostů. Merkelová slibuje, že bude kamarádit z USA a kritizovat Rusko, pokud se stane předsedkyní Rady Evropské unie. Jak budou v Rusku fungovat kina? Byl zveřejněn verdikt Rozpotrebnadzoru. Kina jsou povinna se řídit doporučeními stanovenými Rozpotrebnadzorem spolu s Ministerstvem kultury. Ukrajinská armáda zlikvidovala dron OBSE, aby utajila své zločiny. Bylo zveřejněno mimořádné prohlášení Národní policie Doněcké republiky. Norské úřady přiznaly naprostou bezúčelnost karantény. Ukázalo se, že karanténa byla vyhlášena až v okamžiku, kdy se země nacházela na vrcholu epidemie. Nová ohniska chorob vyvolávají podezření. Na Ukrajině se pokoušejí odhalit tajemství amerických biologických laboratoří. 15 bakteriologických laboratoří vytvořených za účasti USA funguje na území Ukrajiny už od roku 2005. Rusko nabídlo Světové zdravotnické organizaci 8 vakcín proti COVID-19, informovala o tom zástupkyně WHO v Ruské federaci Melita Vujknovič. Starosta Soběnin, vrchol epidemie máme za sebou, ale bylo to o fous. Ten nejhorší scénář se naštěstí nenaplnil. V Moskvě budou určitá omezení trvat až do okamžiku, kdy se objeví vakcína.
Porošenko se opět stal miliardářem. Forbes zveřejnil žebříček nejbohatších Ukrajinců. Pro rok 2020 napočítali na Ukrajině 8 dolarových miliardářů. Starší lidé ještě vědí, co je to chudoba. Zdá se paradoxní, že starší generace nechce obětovat životní úroveň boji proti koronaviru, přestože je ohroženější než mladí lidé. Je to dáno životní zkušeností. Raději budou riskovat smrt, než aby se vrátila bída, které si už užili dost, a jedná se zřejmě o Rusko. Degustace ústřic na pláži bez roušky. Francouzi jsou v šoku z chování svého ministra vnitra. Dělejte, co já říkám, ale nedělejte to, co já dělám. Taková je reakce uživatelů internetu na ostudné chování francouzského ministra vnitra. OSN zareagovaly na mučení a kruté znásilnění na policejním oddělení u Kyjeva. Monitorovací mise OSN pro lidská práva se vyjádřila k šikanování nevinných lidí na Ukrajině. Je to velmi smutná symbolická hranice, komentoval Trump růst obětí koronaviru v USA, kde k dnešnímu dni zemřelo již přes 100 000 lidí. V moskevské oblasti budou přeprofilovány koronavirové stacionáře. Zdravotnická zařízení se budou moci vrátit ke svému původnímu účelu a provádět v bezpečném prostředí původně plánované operace. Ukrajinští policisté surově zbyli dobyvatele kryptoměny a sebrali mu jeho farmu. Policisté zmlátili toho člověka tak, že musel být hospitalizován. Vědci naučili psy rozpoznávat osoby nemocné koronavirem. Výsledky výzkumu byly publikovány univerzitou v Helsinkách. Gennadij Moskal informoval, proč se mu během přímého přenosu udělalo špatně. Prý za to mohou nekvalitní a sfalšované léky na vysoký tlak, které koupil na Ukrajině. Kvůli uzavření hranic si nemohl koupit jako jindy léky v zahraničí. Vážení milí posluchači, to byla poslední zpráva z Ruska, z Ukrajiny, ale také samozřejmě i z jiných států od Boženky Weitingerové, která čerpá ze zdroje ruzvesna.su. A my se přejdeme zatočit na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. Čeho se bude týkat příspěvek? Název je: bude Česká republika čistým plátcem do rozpočtu Evropské unie už od příštího roku? Evropská komise včera předložila nový návrh víceletého fiskálního rámce VFR pro léta 2021 až 2027. Členské státy by od příštího roku měly podle návrhu komise platit dvojnásobné odvody do rozpočtu Evropské unie. Další peníze by podle týmu von der Leyenové měly Bruselu posílat rovnou občané a podniky. Součástí včera představeného VFR je i plán na zavedení daně z oxidu uhličitého, daně z plastu, daně z internetových webů a dalších daní, které by měly být finančními úřady vybírány v členských státech, ale posílány rovnou do pokladny Evropské unie. Víceletý fiskální rámec je dokument, který stanoví na 7 let parametry pro jednotlivé roční rozpočty Evropské unie. Komisí včera předložený VFR navrhuje zvýšit odvody z národních rozpočtů do rozpočtu Evropské unie z dosavadních 1% na 2% hrubého národního důchodu. Komise chce v rámci předloženého plánu vydat dluhopisy celé Evropské unie za 750 miliard euro.
Peníze z jejich prodeje navrhuje vložit do fondu obnovy EU. Jeho zřízení navrhl v březnu italský premiér Giuseppe Conte. Původně měl být naplněn prodejem společných dluhopisů zemí eurozóny, nazývaných Eurobond. Podle Conteho návrhu měl fond obnovy EU pomoci dotacemi z rozpočtových potíží zemím, jejichž hospodářství poškodil COVID-19. Tento plán však zablokovalo Německo a Holandsko. Minulý týden navrhla alternativní plán zadlužení EU dvojice Angela Merklová a Emmanuel Macron. Podle nich si měla Evropská unie jako celek půjčit od bank a investičních fondů 500 miliard eur. Dluh by unie podle Macron-Merklové plánu měla začít splácet až od roku 2028. Podle nového návrhu VFR, který včera v Evropském parlamentu představila Ursula von der Leyenová, by EU měla půjčku splatit do roku 2027. Komise by si chtěla půjčit 750 miliard eur ještě letos. Dluhy by měly členské státy splácet od příštího roku formou vyšších odvodů do rozpočtu EU, z něhož by byly dluhopisy EU vykupovány zpět i s úrokem. Na splátky dluhu by podle návrhu komise měla jít téměř polovina ročních rozpočtů EU. Pokud by tento záměr schválili premiéři v Evropské radě, by to pro Českou republiku znamenalo, že by se stala čistým plátcem do rozpočtu EU už od příštího roku. V návrhu představeném včera von der Leyenovou se nepočítá s vyrovnáním výše zemědělských dotací mezi západními a východními zeměmi. I když se EU ve smlouvě o přistoupení České republiky do EU zavázala ke srovnání dotací do roku 2013, dostávají dodnes čeští zemědělci jen 1/4 dotací, které mají zemědělci ve Francii, Německu nebo v Belgii. Na vyrovnání rozdílu v dotacích, který naše zemědělce poškozuje, by bylo nutné výrazně zvýšit výdaje na společnou zemědělskou politiku EU. S ničím takovým však včera představený rozpočtový rámec nepočítá. Nový návrh sedmiletého rozpočtu Evropské unie neobsahuje ani zdvojnásobení výdajů na dotace ze strukturálních fondů. Z toho, co včera na plénu EP řekla předsedkyně komise, jasně vyplývá, že bychom měli do Bruselu platit dvojnásobek. Zpět by nám mělo chodit na zemědělských podporách a dotacích ze strukturálních fondů zhruba stejně jako nyní. V praxi by to znamenalo, že by ČR od příštího roku do rozpočtu EU platila více, než by z něj dostala. Komise svůj plán prezentuje jako pomoc zemím, jejichž hospodářství utrpělo velké ztráty kvůli pandemii COVID-19, tedy zejména Itálii, Řecku, Španělsku a Francii. Po zveřejnění plánu se na Facebooku radoval italský premiér Conte, který sám sebe nazval vizionářem. Jehož plán se dočkal naplnění. Italský deník Il Giornale však už včera varoval, že plán von der Leyenové rozhodně není žádnou pomocí ani Itálii a Řecku, ani Francii. Podle italského profesora Sergia Cesaratiho, který na univerzitě v Sieně přednáší evropskou měnovou ekonomiku, je von der Leyenové plán ve skutečnosti pastí na Itálii a další země, kterým kvůli výpadku daňových příjmů v důsledku COVID-19 klesly příjmy státních rozpočtů a vzrostly výdaje na boj s nemocí. Komise Itálii slibuje 172 miliard eur, ale to nejsou dotace italskému státnímu rozpočtu, aby mohl lépe čelit krizi. To je půjčka, varoval profesor Cesaratti. V rozhovoru, který poskytl největšímu italskému deníku, rovněž varoval, že je to stejný druh půjčky, který v roce 2008 zruinoval Řecko. Podle návrhu předloženém včera komisí mají být státům postiženým ekonomickými problémy v důsledku COVID-19 z Evropského stabilizačního mechanismu ESM poskytnuty půjčky za 250 miliard eur. Pro půjčky postiženým zemím by však platila stejná pravidla jako u dluhové v uvozovkách pomoci Evropské unie Řecku
v roce 2008. Vlády zemí, jimž by byl poskytnut úvěr z EMS, by museli Bruselu předat kontrolu nad svými státními rozpočty. Evropská komise by dostala pravomoc provádět ve státních rozpočtech škrty výdajů, stejně jako by měla právo rozprodávat státní majetek zemí, jimž by Evropská unie půjčila. V Řecku byly takto za zlomek hodnoty německými firmami doslova rozkradeny všechny ziskové státní podniky jako letiště a přístavy. Ursula von der Leyenová při včerejším jednání Evropského parlamentu tvrdila, že zemím s ekonomickými potížemi vzniklými kvůli pandemii by mělo velmi pomoci 500 miliard eur, které hodlá Brusel rozdělovat z fondu obnovy. Známý italský makroekonom Giulio Sapelli o tom vážně pochybuje. V rozhovoru, který včera poskytl italskému deníku La Repubblica, vysvětlil, že z těchto peněz nepůjde Italské republice ani eurocent. Dodávám, že České republice rovněž. Tyto peníze mají být podle Sapelliho určeny na granty soukromým firmám. Ovšem ne všem, rozhodně ne těm, které utrpěly ztráty kvůli COVID-19. Z těchto peněz má být budována infrastruktura pro mobilní sítě 5G nebo dobíjecí stanice na elektromobily. Podle italského ekonoma nejde o nový víceletý fiskální rámec, který by reflektoval novou krizovou situaci vzniklou pandemií. Jde o původní Evropskou radou neschválený návrh sedmiletého rozpočtu, k němuž komise připsala 750 miliard na fond obnovy. Jenže peníze z něj chce komise rozdělovat podle stejného klíče, jako už loni navrhovala v původním návrhu VFR pro léta 2021 až 2027. Z ročních rozpočtů EU by po odečtení splátek dluhopisů mělo jít 45% na výdaje v rámci zeleného údělu. Celkem by na dotace elektromobilů, fotovoltaických elektráren, větrných turbín a na zavírání uhelných a plynových elektráren a dalších aktivit v rámci zeleného údělu mělo jít asi 600 miliard euro přímo z rozpočtu Evropské unie. Dalších 200 miliard eur by na tento účel mělo jít z fondu obnovy. Asi 300 miliard eur má jít do nových v uvozovkách technologií a na digitální ekonomiku, což ovšem italskému státu ani naprosté většině italských firem, které utrpěly v důsledku pandemie ztráty, nijak nepomůže. Troufám si tvrdit, že takováto skladba dotací nepomůže ani žádné jiné zemi, včetně České republiky, a ani více než 99 podniků působících nejen v ČR, ale i v celé Evropské unii. Realizace von der Leyenového plánu by u nás probíhala asi tak, že Brusel by dal miliardy firmě O2 nejbohatšího českého miliardáře Petra Kellnera, aby za ně vybudovala 5G mobilní sítě. Občany, kteří by si na svých mobilech a tabletech něco četli na internetu, by Brusel skasíroval novou digitální daní. Tohle není cesta z krize. Tohle je cesta do největší ekonomické krize od dob, kdy ve středověku třetina Evropanů zemřela na mor. Vážení a milí posluchači, a to je poslední informace z dnešních bleskových zpráv ze studia Kladno, odkud se s vámi loučí Soňa Zikmundová, Martin Dukát. Přejeme vám příjemnou dobrou noc a brzy naslyšenou.